Začneme jakoby takovou obecnou otázkou a pak se vztáhneme k nějakým vlastně konkrétnějším jako věcem a tvým zkušenostem i z minulosti, ale úplně stručně možná, kdybys měla jako vyjádřit, co vlastně pro tebe znamená ta kurátorská činnost z hlediska nějaký polarity. Je to spíš vlastně nějaká jakoby analýza a tvorba určitých jako konceptů nebo snaha shrnout nějaký jevy, trendy a tak podobně. A nebo je, to je nějaký zjednodušení, ale nebo je pro tebe vlastně ta kurátorská práce víc o nějaký vlastní, řekněme, kreativitě, intuici, která v jistém slova smyslu má nějaký vlastní tvůrčí jakoby ambice? No, já si myslím, že teda, co jsem se řekla, šalamoucká odpověď, ale obojí, no. Že vlastně mě samozřejmě zajímá, co se na té scéně děje, nebo jak vlastně se spíš jako ta témata, nebo ne témata, ale vůbec jako to celkový, ten celkový nějaký názor prostě objevuje, vyjevuje a zase odplouvá. Ale zároveň taky samozřejmě mám určitý nějaký vlastní konstrukce, které mě zajímají, ale myslím si, že to je trošku vždycky jako reflexe, no. Vždycky to jako spojené s nějakou reflexí, ale často to je teda spíš taková nevědomá jako reflexe, že vlastně jako často vlastně vůbec nevím, co dělám. Že vlastně jenom potřebuju si vlastně skrz tu výstavu a skrz vlastně i to vznikání té výstavy a budování té výstavy, tak si potřebuji vlastně nějak něco uvědomit nebo ujasnit. Takže je to takový fakt jako proud, no, se to nedá úplně jako... A samozřejmě některé výstavy jsou víc tak a jiné jsou víc onak, ale a člověk taky se unaví nějakou jednou koncepcí, tak potom chce vlastně zase to polarizovat tím druhým směrem. Takže je to hodně i jako osobní, že někdy opravdu třeba, když jsme dělali výstavu ve Futuře, tu Kometu, tak tam jsem fakt jako cítila takovou totální únavu vlastně vystavováním jako objektu, kdy člověk jako snese. Já neříkám, teď neříkám, že na tom něco špatného, ale v té chvíli jsem měla pocit, že prostě nemůžu jako sníst do jednoho prostoru, a zvlášť ty Futury, která je taková jakoby příběhová sama o sobě, že tam prostě nemůžu sníst ty objekty a rozestavit je tam a rozehrát mezi něma nějakou výpověď nebo příběh. A že prostě potřebuji, aby vzniklo něco jak kdyby novýho, nebo nějak až jako v té době jsme říkali experimentálního, teď možná bychom řekli spekulativního. A takže se to hrozně se to jako proměňuje. No a kdybych tě měla chytnout vlastně v tomhle tom jakoby za slovo, tak když mluvíš o tom, že ty věci nějak se vlastně jakoby vznikají v tom procesu nebo formulují se v tom procesu, krystalizují v tom procesu, tak máš pocit, že ale potom zpětně vlastně je možný je nějak vlastně jako pojmenovávat nebo kategorizovat v nějakém jako zpětném pohledu? No to určitě jo, no. Protože třeba když jsme dělali projekt toho lapidária ku příkladu ze studenty, tak na začátku já jsem vlastně nějak jako tušila, že se potřebuji víc vztáhnout jako k objektu jako takovým vůbec jako k nějakému statusu jakoby objektu, ale vůbec jsem netušila, jako z které strany k tomu jdu, nebo vůbec mi to nebylo jasné, jako tam nebyla žádná teorie zatím. Akorát jsem tam vlastně měla jako záchytný bod, což byl teda Bruno Latour. A v té době vlastně jsem to diskutovala třeba, já nevím, třeba trochu jsem to diskutovala s Karlem Císařem nebo s Vítkem Havránkem, ale on mi furt říkal, no jo, to nemůžeš, jako, oni mi říkali, nemůžeš prostě brát ten latourovský prostě objekt ve vztahu k nějakému sochařskému objektu. A já jsem furt potřebovala jako vědět, že to rozšíření jako je možný, že vlastně, že to jako s tou Rosalindou Krausovou jakoby nekončí, ale že to je vlastně možný s tím pokračovat někam dál. Ale vůbec jsem netušila, jako kam vlastně to půjde, no. A teprve potom jsem se nějak dostala k tomu spekulativnímu obratu a k těm teoriím, takže vlastně pro mě je to vždycky taková úplně nejasná cesta, no. Ten samotný jakoby projekt vlastně to nějak
předjímal, jestli to říct. Edity si vlastně na konci 90. let dostudovala dějiny umění na Univerzitě Palackého v Olomouci. Jak se stalo, že jsi se vlastně začala věnovat současnému umění a později kurátorství? No, myslím si, že vlastně ta škola je nějak jako tímhletím jako trošku jako signifikantní, že my jsme vlastně byli všichni jako trénovaní, abychom vlastně skončili jako ty památkáři nebo hodně, vlastně to bylo, to studium bylo hodně soustředěné na i tu lokální vlastně kunsthistorii, na olomoucký baroko a gotiku. Ale myslím si, že je zajímavý, že vlastně hodně těch absolventů té olomoucké školy právě se potom začalo z nějakého přesycení možná taky věnovat současnému umění, který vlastně absolutně absentoval na té škole a pro mě bylo hrozně důležité, že tam třeba byl Rostě Švácha, který s náma dělal úplně jako jiné věci a skrze něho vlastně jsme mohli i zamýšlet nad, i přes tu architekturu vlastně nad tou současností. A původně jsem zda myslela, že se budu věnovat architektuře. Akorát, že jsem potom shodou okolností takových jako spíš osobních odešla do té Kanady a tam jsem se teda asi kvůli jazyku nějak nemohla napojit na nějaký jako kurátorskou činnost nebo teoretickou. A taky ty příležitosti tam v té době nebyly tak velký. A tak vlastně potom mě to trvalo fakt strašně dlouho, třeba 10 let jsem ztratila takovým jako tápáním mezi bytím jako nějakým špatným umělcem, až vlastně jsem se potom vrátila zpátky. A ten jazyk byl pro mě nějak jako zásadní, že vlastně psát v angličtině jsem sice psala, ale jsem to necítila a furt jsem měla takovou absenci něčeho, tak jsem se vlastně vrátila a začala jsem, vpadla jsem tady do toho prostředí, kde mě vlastně nikdo vůbec už neznal, tak jsem vlastně začínala úplně od začátku a cítila jsem takovou absenci právě ty takový ty vlastně výtvarné kritiky. A ty jsi pak pracovala vlastně v galerii Klenová Klatovy? Klatovy Klenová a později vlastně asi rok si pracovala i v Muzeu moderního umění v Olomouci. Tak jestli bys mohla se třeba vyjádřit k té práci nebo jaký typ projektů si tam vytvářela? No, to bylo úplně vlastně zajímavé, jak jsem se do Klatov dostala. To bylo jenom díky tomu, že jsem vlastně tam předtím nějakou chvíli bydlela, že jsem měla takovou tu představu, že když se přesunu jako z toho velkoměsta, že se přesunu prostě na vesnici, což bylo úplně, jsou pořád takový ty sny, které některý lidi mají, ale nefunguje to. Ale díky tomu jsem se potkala s Marcelem Fischerem a on aniž by teda viděl někdy nějakou moji výstavu, protože jsem žádný výstavení do té doby nedělala. Možná jako v Kanadě, že jsem udělala pár výstav, ale spíš takových malých, tak si prostě uložil v hlavě, že jsem kurátor a trošku jsem teda psala v té době, tak vlastně mi nabídl místo. Vlastně jsem začínala s tím, že jsem vlastně věděla, že nemám čas nějak zabývat nějakou institucionální kritikou a zjišťovat vlastně, jaký postavení teď by vlastně mělo v té galerii jako nastat a podobně. Ale úplně vlastně intuitivně jsem tam chtěla dělat prostě současné umění. A věděla jsem, že Marcel spíš zase vykreje ty kunsthistorické polohy, na které vlastně on je dobrý. A tak jsem vlastně si tam vlastně tak trochu dělala, co chtěla, teda abych pravdu řekla za začátku. A potom vlastně jsme, teprve potom jsem se začala uvědomovat, co vlastně ta instituce všecko je, že vlastně, že ta instituce je, kde se nachází, jaký má prostě předpoklady a prostě postupně to člověku začalo docházet, že nemůže být jenom prostě kurátorem v galerii, ale musí být i takovou trochu jako takovou jako turistickou kanceláří nebo něčím takovým, že vlastně to musí fungovat i o víkendu, že to fakt jako je otázka jako nějakého sociálního potkávání a potom otázka celé té scény, jako jak pracovat s tím místním publikem a jak vlastně, co to znamená vlastně neustále přivážet to pražský publikum do té galerie, pro koho vlastně ty výstavy koncipovat a tak dále. No. Ale
strašně brzo nás právě přerušili, protože si myslím, že takováhle instituce je potřeba, aby tam člověk byl daleko delší dobu, než jsou 3 roky, teda v mém případě 3 roky. Že teprve vlastně po těch 3 letech jsem tu strukturu začala jako víc chápat a asi bych si líp uvědomovala, co je potřeba udělat třeba ve vztahu k té lokální scéně, což je nesmírně složitý. No. Mohla bys třeba nějakým způsobem porovnat, jakým způsobem si pracovala třeba tam a jaký je rozdíl pracovat v Praze, protože je tam jiný typ diváků, vyžaduje to asi úplně jiný typ výstav, protože ti diváci jsou asi jinak obeznámeni se současným uměním. No, ono je to spíš úplně jiný typ jakoby instituce. My jsme to teda nikdy nedělali jako pro lokálního diváka tam. Já teda, abych pravdu řekla, tak já úplně jako na toho diváka vždycky přesně jako nemyslím. Jo, to není úplně, že bych si řekla, no tak tady budou takový lidi. A to. Vždycky si prostě představuju, že prostě ten divák je jako já v podstatě. No, já si fakt myslím, že to úplné rozlišování jako není jakoby potřeba, když člověk správně potom pracuje dál jako s tou institucí celou. Jako, no. Ale to je právě ten problém, že ta instituce vlastně je potřeba ji vlastně nějak ustavit a nastavit tímhle tím způsobem. Pak si myslím, že může fungovat jak pro tu lokální scénu, tak pro pražskou, než kvůli pro mezinárodní. Že to vlastně je možné úplně. Měla jsem právě chuť tam dělat i věci, jako třeba jsme dělali s Michalem Pěchoučkem, který vlastně tu věc měl v režii možná víc, než já bych to normálně kurátorsky dělala. Takže vlastně v té době mě to jako nějak bavilo a zajímalo. Musím říct, že jsem se vlastně k tomu chovala trochu subjektivně. Že jsem úplně jako k tomu nepřistupovala objektivně. Ale myslím si, že v té době to ještě nikdo neuměl. Jo, vlastně jsi taky hodně spolupracovala jakoby s umělcem. Jsem se dívala třeba s Jiřím Kovandou, nejenom jakoby s umělci, kteří tam vystavovali, ale třeba při přípravě vlastně nějakých jako kurátorských koncepcí. Tak jestli bys k tomu mohla něco říct, nebo co tam přinášeli vlastně jako za jiná nebo nové úhly pohledu umělci než teoretici, nebo jestli je to vůbec možné rozlišit. Nebo... No, my jsme se vždycky třeba s Karlem Císařem, Karel Císař se mě vždycky jako ptal na to, že vlastně jak můžu dělat tak jako velký výstavy nebo jako s hodně umělci oproti jeho výstavám. A mě to vlastně vždycky nějak jako zajímalo, že z toho důvodu, že já jsem vždycky měla ráda, když jsme se vlastně před tou výstavou sešli a nějak vzájemně jsme vlastně hledali tu podobu té výstavy a vůbec podobu těch věcí, že to vlastně vznikalo v nějaké diskuzi, což, jak jsem říkala, u té Komety je čím dál tím méně možný v současné době, kdy ta produkce se tak zrychluje, že už je to čím dál tím obtížnější a někdy mám pocit, že ty lidi tím obtěžují, když prostě člověk nemá tu jasnou představu, jak to bude. A právě to mi trošku jakoby chybělo, ale vždycky jsem vlastně ty výstavy takhle dělala od začátku. Možná, že ze začátku úplně, že to možná byla i nějaká nejistota, protože tady vlastně kurátoři moc nebyli, všichni jsme byli vlastně historici umění a vycházeli jsme úplně z jiné oblasti. A vlastně současné umění se taky teprve jako dostávalo do těch institucí, tak, nebo si zakládalo vlastní prostory, tak vlastně mi přišlo úplně logicky, že to vlastně vznikne jako ze vzájemné diskuze toho kurátora a umělce. No. Tak vždycky jsme vlastně to řešili takhle jako kolektivním způsobem. A pak jsem hrozně ráda právě spolupracovala vždycky s někým, protože mě ta výstava baví v momentě, kdy se o ní můžu s někým bavit. No. Nebo kdy ji můžu s někým jako neustále jako konfrontovat. A to jsme vlastně dělali s Lenkou Vítkovou úplně od začátku, ještě před Jirkou Kovandou, kdy jsme dělali ty Lovci lebek v té Klatovské galerii, kde vlastně poprvé nějak mi Marcel Fischer dal úplně jako volnou ruku, abych mohla dělat, co chtěla úplně vlastně. Že to byl vlastně takový hrozně hezký moment jako v té kurátorské praxi, že vás ta instituce jakoby nechá tu absolutní svobodu. Že on fakt jako přišel před koncem, podíval se a řekl, dobrý, no. Že vlastně tohle jsem nikdy vlastně nezažila, i když jsem teda předtím v žádné instituci nebyla, ale myslím si, že to asi bylo docela těžké v té době zažít v těch institucích, které byly vedeny těma silnýma kurátorskýma osobnostma. Tak to vlastně na tom bylo hrozně fajn.
A pak jsem, když jsem vlastně dělala výstavu s Jirkou Kovandou, což bylo taky v Klatovech, jo, v tom roce, já myslím, 2008, to byla ta jeho vlastně retrospektiva, kdy jsem si nějak jako uvědomovala, že, nebo jsem tušila, že ty věci se nějak jako rozprchnou po světě a že už bude velmi obtížné je dát dohromady, tak jsem si říkala, že by bylo jako záhodno tu věc, tu, celou tu vlastně jeho tvorbu uvést do nějakého kontextu i vlastně té samotné vlastní tvorby, protože nikdy takhle nebyla prezentovaná. A právě z té spolupráce na té výstavě, kdy jsme se jako s Jirkou dost tak jako v dobrým jako nějak posunovali, a on mě učil něco, jak, že vlastně je spousta věcí možných udělat jako jednoduše a není třeba nějak příliš jako manipulovat ty situace a že vlastně ta lehkost nějaká je hrozně hezká v tom přístupu. A já zase jsem byla jako někdy tvrdohlava a trošku jako ráda dělala nějaký naschvály nebo takový jako trošku jako gesta proti, tak vlastně z toho vznikl docela dobrý dialog. Mě právě zajímala taková, řekněme, jakoby metodologická věc, jako kurátorská, jestli když přemýšlíš jako o té výstavě nebo nějaký jako připravuješ, tak jestli je pro tebe nějakým způsobem přirozenější jakoby vybrat si ty umělce nejdřív, nebo takhle, jestli vlastně jako ta výstava vykrystalizuje na základě toho, že prostě máš nějaký penzum jako děl třeba a lidí, kteří se za tu jako poslední dobu viděla, najdou v nějakém bodě, se ti to jakoby spojí a řekneš si, aha, to, z toho by jakoby mohla být prostě dobrá výstava, anebo jestli to spíš funguje tím způsobem, že máš nějakou představu, řekněme nějaký jako téma nebo nějakou jako vlastně obecnou vizi a do ní vlastně potom se snažíš jakoby vsadit to, co by tu ideu, řekněme, jakoby vystihlo ve smyslu ať už jako toho umělce nebo to konkrétní dílo. No, já si myslím, že to jde spíš trochu od toho pozorování toho umění nebo těch umělců, no, umění umělců. A potom vlastně tam vznikne nějaká, jak se říká, představa. A vlastně od toho zase potom jako se znova vytváří ta konstrukce. Já myslím, že to je takový trošku zigzag pohyb, no. A že to úplně není, ale záleží jako o jaké výstavě mluvíme, no. Pokud jsou to opravdu ty výstavy, které úplně jako vznikají jenom z toho jako mýho chtění, no. Tak je to spíš takhle, že pozoruju prostě, co se děje v tom umění a pak si z toho vždycky, nevím, možná bych to trošku přirovnala nějaký knížce, nebo že prostě člověk jako sleduje něco a pak prostě napíše esej a že vlastně to je tak nějaký jakoby podobný, že vlastně ta konstrukce potom tam je, že jo, to není, že by tam nebyla, že by to bylo jenom vlastně nějaká snůška prostě témat umělců té doby. Tak to taky určitě není jenom, no. Myslím, že to fakt je to hodně, že to hrozně prolíná ty přístupy, teda aspoň u mě teda dost, no. Ale některé výstavy jsou zase silnější tak a některé jinak, no. Myslím si, že je tam vždycky taková ta rovina asi ty spekulace, že vlastně nikdy nevím, co dělám, no. A to mě vlastně baví, když nevím, co dělám. A to je vlastně něco, co... No a není to právě nějaký, jakoby, nebo není to ten umělecký rys, řekněme, jakoby ten tvůrčí rys vlastně? Že to mám pocit, že vlastně, když mluvíš o tomhletom, takže to vystihuje nějakým způsobem vlastně to, co dělá jako tak umělec často, jakože vlastně no já si myslím, nevíš, že... nebo že ten proces je, jakoby ta cesta je. Ale já si myslím, že to je jakoby obecně takhle, jakože vlastně takový ta představa té výstavy toho typu, já nevím, 19. 20. století těch světových výstav, že už to vlastně od, já nevím, od toho vlastně v tom moderním pojetí už takhle výstava nefunguje, že jo. Že vlastně už od, já nevím, Duchampa, když to úplně vezmeme úplně lapidárně, tak vlastně takhle se dělají výstavy, že to není nic mojeho, že to není nic, že bych byla víc umělec nebo
že by ten kurátor byl víc umělec. Samozřejmě ty věci, ty dvě oblasti se prostupují, ale prostě ten výstavní formát se takhle proměnil obecně, že to není prostě ta encyklopedie, která vlastně přináší to, zprostředkovává to vědění, nebo má tuhle tu nějakou reprezentativní funkci, ale je to fakt jako tvůrčí akt, že i z té strany toho kurátora. Myslím, že to není nic specifického pro mě. Ale asi mě fakt jako baví to hledání, spíš než jako vyjadřování nějakých teorií nebo... no to potom samozřejmě do toho sklouzne vždycky, jako se to dá potom jako reflektovat jako součást toho či toho. Ale v té době, kdy to dělám, tak bude tomu taky možná moje neznalost někdy, ale... ještě spíš, jako myslím, že to je fakt takový nějaký... možná to trošku taky souvisí s tím, co dělám vlastně na té škole teďka, že jsem vlastně nějak jako... trošku se bojím toho, aby jednou... nebo bojím, je to vlastně jedno, ale trošku si říkám, jestli jednou to třeba nebude někdo hodnotit, jak třeba teď se hodnotí ševčíci, že vlastně měli ty svý konstrukce spojený s tím Západem a vlastně to přenášeli na ty umělce. A jestli potom vlastně třeba to, jak vlastně jsem vstoupila jako trošku do toho světa té nějaké edukace nebo s těma studentama ty projekty, které děláme, tak mě to právě zajímá kvůli té možnosti, že můžeš vlastně pracovat na něčem, na čem nevíš, na čem pracuješ vůbec. A je tam takový úplně strašlivý zoufalství, a vlastně ty nemůžeš těm studentům říct, co mají dělat, protože ty si sama to nevíš. A všichni jsou úplně na úplně vlastně tenkým ledě. Vůbec nikdo neví, kterým směrem se má vydat a není tam to vedení a mě to vlastně hrozně baví. A trošku se bojím, aby jednou, ne, fakt ne bojím, ale jako asi tuším, že jednou za to budu prostě kritizovaná, že nějaký svoje jako libido si přenáším prostě do oblasti potom té výchovy, ale nevím. No a když se dotýkáš toho vlastně, že ty nějakým způsobem samozřejmě jakoby ovlivňuješ ty studenty, tak zároveň vy realizujete vlastně i řekněme nějaký týmový projekty, ve kterých do jisté míry právě řekněme zaniká ta hierarchie vás jakožto pedagogů a jich jakožto studentů a dochází k nějakým vlastně jako k nějakému kolektivnímu uvažování, do kterého vy si pak třeba právě zvete další třeba umělce, hosty a tak dál. Dá se zároveň vysledovat nějaký třeba konkrétní jakoby momenty potom v tvý vlastní řekněme či osobní kurátorský práce, který byly ovlivněný tady touhletou vlastně už několika letou jako zkušeností pedagogickou a z toho řekněme jakoby z té doloženě kolektivní nějak nehierarchizovaný práce? No asi dají, ale já to úplně teďka nedokážu takhle uzavřít. Možná se to projevuje spíš v jiné oblasti, a to je právě v tom, že vlastně jsme založili se Zuzanou Blochovou nějakou tu iniciativu, nebo ani to nějak nenazýváme AR, kde nás vlastně zajímá ten nějaký edukativní formát samotný. No. To je vlastně něco, co máme pocit, že vlastně to současný umění se může vlastně, kde se to vlastně současné přemýšlení umění vlastně může odehrávat. A pro mě ještě je to taky důležitý, že nějak cítím, že je potřeba pořád takového toho spojení vlastně s tím světem. Ono to zní jako úplně děsný kliše. Takový ty neustále to hovoření o té izolovanosti naší a podobně, což už samozřejmě tak jako dávno není. Ale stejně si myslím, že při tom vývoj té nějak světové situace, aniž bych teda chtěla být teďka nějak jako eschatologická, tak trošku jako mám pocit, že to umění by mělo být jako fakt nadnárodní, že trošku se bojím těch národních koncepcí a toho uzavření se a aniž bych chtěla jako si uvádět nějaký předobrazy nebo tak, ale trochu třeba, já nevím,
tak jak bylo vlastně mezinárodní třeba surrealistický hnutí, tak si myslím, že to potom je jako strašně důležitý pro ten jako další vývoj. Takže nějaké propojování a společná práce, jako nejde nám ani jako nějaké jako vystavování a poznávání nebo představování nebo reprezentování jako umění, ale spíš o tu společnou práci na tom, bez toho národního nějakého hlediska, tak ta nás asi zajímá hodně a to si myslím, že možná i s těmi studenty jako děláme. No. A tam právě, jak se tam ztrácí ta hierarchie, tak potom takový, tak ta vlastně ta, to přemýšlení skrz tu samotnou praxi je vlastně nějak strašně jako důležitý pro nás. No. Tak možná se tak projevuje, ale je to asi těžko říct, jestli se přenáší jako jedno na druhé, že to je asi úplně vzájemný. No. To možná souvisí jako trochu s tou krizi toho modelu, jaký vlastně tady máme jako v východnější části Evropy, jako těch mistrovských ateliérů, kde je přesně oddělená teorie a praxe. A jako asi vám jde o to i prolnutí těch žánrů, které úplně no. Tváří jako nějaké specifikum těch výstav pak. Úplně i tím, že vlastně jsme tak jako nastavený už jako v tom jako vedení, no, takže vlastně tam ten umělec a já, jakoby teoretik, že nejsem žádný teoretik, tak vlastně to vlastně uskutečňování skrz tu praxi je strašně důležité. A zároveň si taky uvědomujeme, nebo já si možná uvědomuju tím, jak to vlastně tak trošku jako kormidluju někdy, tak si uvědomuju, že vlastně, protože my jsme vlastně strašní producenti, a máme strašně málo času a hrozně málo času na nějakou reflexi a nebo vůbec žádný čas na reflexi, tak vlastně si uvědomujeme, že jsme takový fakt producenti zprostředkovatele a že tohle je taková zkratka vlastně, jak je možný vlastně se k těm jednotlivým vlastně myšlenkám nebo názorům vlastně dostat vlastně skrz to zprostředkování, že to je prostě fakt zkratka, tak potom vlastně je důležité, aby jsme se napojili přesně na ty správný lidi, který nepřijedou, neudělají jenom přednášku, ale vlastně který s náma opravdu budou něco dělat a spolupracovat. No.